už mě strašně unavuje. Ta otázka, jestli si to můžeme dovolit nebo ne, nebo kde na to vezmeme. To je taková jako hloupá, podle mě, plytká diskuze, kde na to vezmeme. No a máte nějakou představu rámcovou, alespoň na kolik by to přišlo? Jsou to 100 miliony, jsou to miliardy, jednotky, je to víc miliard? My netušíme to. Promiňte, že se pohoršuju, pane redaktore, ale přece jenom měl byste vědět, že otázka, kde na to vzít, je naprosto plytká otázka, paní ministryni to unavuje. Tak já si myslím, že tady tento podpásový argument ani na tuto pozdní hodinu. Já vás jenom citoval, paní ministryně. Ne. Promiňte, že jsem vás citoval, pokud to vyznělo hloupě, necítím to jako svoji vinu.